podíváme na velký sekáč od Kabaru, a to konkrétně katle s mačet. První, co mě zarazilo, když jsem přišel, tak samovolně vyjíždí z pouzdra, což je hodně velký mínus. Čekal jsem lepší zpracování u toho Kabaru, ale uvidíme. Časem si asi nechám udělat celokožený. Dnes bude řeč hlavně o samotném tomu noži, o samotné té mačetě. O pouzdru si řekneme něco až potom. Takže tady seknout pár větívek.